jsem Maki a vítám vás u dalšího Robloxu se mnou. Čus. A dneska tady máme postapokalyptické nebo apokalyptické oby od Iris opět. Já bych řekl, že úplně apokalyptický. Úplně apokalyptický, jo, asi jo. Jsme tady krásní zombíci, jo, tady jo. Venda si to musel vyfotit, ježiš, ta pusa je fakt divná. Fakt divná. Jo. Je radikál. Mně se líbí třeba tenhle ten strom, jo, to se mi strašně líbí. Takhle na začátek vůbec nemůžu říct, jak to bude vypadat, protože očividně my tady půjdeme po... Tady vidíte ten kousek? Jo, po silnici, tam je nějaká možná nějaký město, ulice, něco takový, jo. To je hustý, jinak tady nahoře vidíš, že ten netopírek zase. Jo, vím. To je hustý, ok. Tak, asi se vrhneme na to. Jo, očividně, tohle to budeme skákat jako dlo... Dobře, tak to skákat nebudem. Ok, tak to jsem nečekala. ne, já jsem tam nedoskočil, kurňa. To se mi jako nepodařilo. To jsem nečekala, takže tady si musím dát bácha. Ok, tak to nám možná bude dělat trošku problém, ale já si myslím, že to dáme. Mrzrik, co to bylo? Taky to, když se zastavím, budu mít furt tu rychlost. Jo, a ono to jezdí, jasný. No, v tom je dělaný jakože to, ten speedrun. Ono to není jako, že ty by si měla strašnou rychlost, ale ono to pod tebou jezdí, což je zajímavý. No, to jsme obdivovali vlastně minule, když jsme, nevím už kde to bylo, vlastně v minulém obíčku, tak tam jsme to obdivovali, takže vlastně ani nemusíte běžet, ale jak jste zvyklí držet to dvojtýve, tak to mi dělá problém. Aha, to super. Očividně mám. Rizrik už to je taky, tak skvělý. Mě to asi chvilku bude trvat, jo, protože, no prostě mi to bude trvat. Možná počkat. Ne. Ty vogu, já vždycky zapomenu, že tam je takový ohyb a já skáču před tím ohybem a ono to jde ještě dolů, takže vlastně tam vždycky nedoskočím. No jasně, to úplně chápu. Já vím, že jsem tam taky párkrát hezky zahučel. Do prčice. Musíte to prostě ten space mačkat včas, což mě očividně opravdu nejde. Ale dělá to velké problémy. Dělá mi to problémy. Když se tak vezme, tak Venda tam má takovou menší pauzu, že jo? Jo, úplně krásnou pauzičku, hezky si tady tancuju, Rizrik tady leze po stromě, trošku nechápu. Počkej! No. Rizrik to vochcal, on vylezl po stromě a teďko leze po těch barákách nahoře po střeše. Ne, tak to nemá. No, nemá. Ne, zase, tam neskákej, dvakrát skočíš a pak neskákej, boha. Nebo si to zkusím oddálit, že bych možná na to, že fakt ten ohyb prostě já na to zapomenu. Kus třeba. Ty vogo, tady budu mega dlouho, ale mě to teda nevadí, jo, ale takový to, jsem vlastně na první stage a už mi to nejde. jako tuplem. V podstatě, jo, jako máš pravdu, no. Jako tuplem mi to nejde, neskákat tak brzo, protože tam pak nedoskočím. Myslím si, že v tomhle obě budu mít mega hodně smrtí na blbý jedný stage. Tě poprosíme přidat počítání smrtí. Mám to. Dopřečte další jsem, ale už jsem o jednu silnici dál, jo, ale jenom o jednu. Jo, ty kráso, no. Já řekla bych, že už jste to všichni dali, co? Hele, já nevím, radikál tam tady furt není, furt teď jsem mu teda viděl, jak letěl dolů, no. Na poslední chvíli, ne, už jsem o další silnici dál, ale těch silnic tam ještě strašně hodně. Jinak koukám na to, že tam pak máme nějakou nemléčnou dráhu, ale zelenou dráhu, takže to bude podle mě na tom ani nedoskočím, na ten stejný způsob, ale už se tam nebude muset, a radikál to konečně dal, takže budu poslední, jo. To jsem si vždycky přála. Kousek. Skoro byla. Kousek. To dám, já tomu věřím, už jsem byla opravdu blízko. Takový to fakt asi hodně času jsem strávila na blbý jedný silnici. Jo, je to tak. Jo. O, kecáš. Konečně. Kde hezky pro tebe tancovali, dobře, tak jdem dál. No, boha, tady máme lávu, dobrý, tak si prohlídne, já musím popadnout dech, maně mě to úplně vystresovalo. Tady máme fakt dobrou lávu, teda dobrý město, a nevím, co je tohleto, jakože po čem jdeme, že to vylejzá jako z těch baráků.
Já bych řekl, že to jsou třeba nějaký jako trubky ze spoda. Já to nevím, jako možná jako teoreticky, jo, sice je to kámen, ale to nevadí. No, jasně, ale to je jediný, co mě jako napadá, no. No, jasný. To se tady bál, aby jsme se na sebe neskákali, ty krásy, jak jsem tam skočil přímo do tebe. Ne! Víš, co bych nechtěla? Umřít před koncem. Dobrý, už jsem sám ani, že chcípnu já. Opět tady máme ten strom. Tady mě se strašně líbí, jak prostě máte ty partikly okolo sebe, jo. To by byla fakt dobrá fotka v reálu. Jakože kdyby se chtěla fotit s hořícím stromem, no jo? No to ne, jako bylo by to fakt dobrý, ale nechtěla bych to dělat. Hlavně to nikdo nezkoušejte. Tady máme krásný zelený, nevím co si. A pak tady máme, naše oblíbený předskakovačky zelený. Jinak teďka, cože, jak vypadá, k čemu bys přirovnal ten náš checkpoint? Zombíkovi, to je zombík. Jo. No, co bys tomu jiný udala? Já nevím. Je to připravit. Prostě klasický zombík z Minecraftu. Jo. No. Jo, ta postava, já už to vidím, já furt ty vego, co to je za zmrzlina. Jaká zmrzlina? Ne, když si představíš, že ty jeho nohy, tak je to to párátko, co máš na zmrzlině. Ne. Dobře, tak ne, tak mám moc velkou představivost. Dobře, je to zombík, už ho tam vidím, předtím jsem to tam neviděla. Hele, už to zase jede, počkej, ale ona tam něco říkala, ne? Tam něco napsala, ne? Já nevím. Počkej, já se tam rychle vracím a skáču má na zpátek. Dobře, vrať se tam. Jo, hele, už to tady, už to skoro vidím. No. Teďka jsem tady. Rychle po něčem, co vůbec nevím, co je. Takový zelený slizík, to je dobrý. Počkej, tady je. Tady je to nějak rychlejší. Oho, tady máme rychlejší ještě. Jo, fakt, jo. Je teda, já teďka nedržím dvojitý V, takže nechodím, takže je to fajn. Je fajn, že nevylítneš z toho, že se tam furt nějak jako silovůle jako držíš. Jo, to je pravda, tu. No. Říká se, jak je to rychlejší, to je šílený. To je šílený. Jo, Venda běží, co? Já i běžím, no. Tady teďka budeme chodit přes zombíky. Oh. Jsem tady. No ale, a ty teďko ty zombíky vidíš, viď? No teďka jo, protože stojí, mě to nenapadlo, jak to leželo, ještě tak prostě. Možná si, kdyby to mělo menší hlavu. Bože. Ale žádný bože. Dobře, takže zombíci. A tady máme pak zelenou nějakou. Zelený labirint. Zelený labirint, kde je jedna cesta? No. A ne? trošku. Celkem dlouhý to je. Ne, že ne. To byl dobrý labirint. Dobrý cesta. Labirint, jo. Tady očividně musíme skákat jenom po správných zombíkách, takže ano. Opět je fajn, když tady někoho máte a můžete to s ním hrát. Vyber si svého zombíka prostě jednoduše, jo. Ano. Tak a jsme tady. Dobrý. Ano, krása. Ježišmarja, tam je kvíz. Je, počkat, ale tak to bych si chtěla celkem vyřešit ten quiz a zrovna se mi doprala pračka. celkem, tady máme 24 děleno třema, říkat výsledek nebudu, protože to Venda bude vědět. Počkej, děleno třema, jo, takže no, pojď. To je 7. Cože, jak no, to že ne? No to si dělá, to si Zlato. Jo, sorry, tě 21, sorry, tak nic, taky no, to je 8. Co tady máme dál? Jaký štátní útvar je Švédsko? No, to nechám na Maki. Federativní republika, republika, monarchie, jak to mám vědět? To musíš vědět, Švédsko. Ne. No, tak běž. Ne, nejdu, běž tam ty. Ne, dělej. Běž tam ty. Dělej, ty si to tady hraješ. Sakra, tak to je to... Mlčím. Vendo, běž tam, co to je? Ne, tohle to nechávám na tobě, předtím jsem to dělal já, tak šup. Do prčice, tak je to poslední. No přesně, že to je totálně jasný, že to je to jo, totálně, monarchie. Určitě. Já to vím, no. No tak Vendo, počítej. 250 plus 49, já minus 49, plus 51 je 250... No, ale to je jedno z těch dvou, počkej. 2. Správně to mám, vidíš?
ano. Který z těchto organizací je Finsko? No. Je Finsko členem NATO, EU, NATO, EU, Finsko. Ty bok, jak to mám vědět? EU, já to, NATO? Já to vím, prostě, já neřeknu ti to. Dopadala. Takže jednu z těch dvou věcí si musíš teďko vybrat, takže šup. Ježišmarja, proč tam dáváte tyhle debilní otázky? Neukazovat, ukažte mi to pod. Ne, tak šup maky, jedno z těch dvou si vyber. Dobře, tak beru na to. Dobrý. Tak Vendo, pojď. Ježišmarja, 250 děleno 5, i teda 50, no jasně. A 5x5, pět, že jo, 25, takže počkej, takže to máš 35 minus, počkej, 10, takže 60. Cože? Jakože ne? Počkej, dělej, řekni mi to, já teď fakt nevím. Teďka s Vendou, Venda říkal správný počet, říkal 60 lidí. Tohle to je správný počet, je 60. Nejdřív se počítá vždycky děleno a násobení a pak je teprve plus minus. Ověřovala jsem si to radši, protože věřím tomu, že tady slečna to dávala, že 250 děleno 5, máme těch 50 plus 35 je 85, minus 5 je 80 krát 5. Takhle to řešila tady Iris. Iris, opravím tě, počítá se nejdřív 250 děleno 5, 5x5 a pak se to teprve sečte a odečte. Správný výsledek je 60, dle tohohle toho je to, ty bogo, teďka jsem ztratila ten počet. 80x5 je 400, takže příště se naučit víc matiku, ale chápu, začátečnická chyba. Kdy proběhla bitva na Bílé hoře? 1621. No Vinde. Dobrý, jak aspoň jednu věc. Takže máme tady krásný konec. Jasný, donejty, Venda tam ještě není. Vykoukni, ve finále jsme všichni zombíci. Bože. Četla jsem někdy komentář, někdo mi tady ještě potvrzoval to, že jsem ještě stále první u donejtu, takže jsem ráda. Takže tady pak taky někde budeme snad první. A doufám, že se vám tohle obíčko líbilo. Měli jsme tady i takový menší chytáček, když se to tak vezme. A my se vidíme do uši videjka, takže se mějte krásně a čus. Čus.